אם זה מתוק אז אני אוהב, אם תבוא שערה אני לא פוחד. הרוח בשיער, אבק בעיניים, אני עדיין פה בינתיים. No, bude prdel, no. Na jednu stranu je to hrozně štěstí. Že jsem vymyslel, že se ti prostě ten nadav pozval. Viděl jsi, prostě budeme 50 metrů od starého města. Úplně... Ne. Nekecaj, jo. Já nekecám, co to tu tak poblikává divně? Mám hasičský auto, vole. Aha. Izraeli. Já jsem kamoš od Tomáše, který zrovna natáčí, a rád bych pověděl něco o tom, jak jsme se tu ocitli. Asi před 2 měsícema jsem se zaregistroval na Couchsurfing websiteu. No a přes Couchsurfing mi napsal náš slavný Izraelec Nadav, se kterým jsme se zatím setkali jednou. A Nadav přišel se zajímavou nabídkou. Nabídnul mi, že bychom si vyměnili byt na nějaký týden na dovolenou. Já jsem to nejdřív moc nepochopil, že mělo to zajímavé. Nabídnul, že vlastně on by přijel do Prahy ve stejnou dobu, jako my bychom přijeli do Jeruzaléma. Chvilku to trvalo, než jsem se definitivně rozhodnul, ale řekl jsem si ano a domluvili jsme se s Tomášem, že tady opravdu zajedeme, že to uskutečníme, že to zkusíme, že se do toho pustíme. A jsme tady. A doufám, že si to užijeme. Řekni nám něco pěkného, Tomáši. Řekni nám, jak ti chutnal tvůj první falafel. Takže první falafel byl od týpka, který byl hrozně zlej. Týpek se tvářil jak prdel a pak udělal to, co dělá prodavačka u nás na Strahově.
my tomu říkáme, že je nasraná negry, ne? Když jsem takhle nastavil ruku, jakože chci prostě ty peníze do ruky, ty tři drobáky, co mi dává, tak mi takhle praštil vedle vostu, tak jsem si říkal, hajzle jeden, falafel, já bych si tebe už nekoupil. Takže falafel byl dobrý, týtek byl špatný. Jsme tady u Westernwall, u Zdinářku. Je to zeď, kterou... Je to obvodová zeď nějakého ohromného komplexu, který byl okolo druhého chrámu. Hodně lidí se tady modlí, já mám teď na hlavě jarmulku, moc nadšený z toho nejsem. A ženský tady pořvávají takovým zasázeným způsobem na chlapy. Všichni si na hlavě lepí kostky a na ruce. Zajímavý. Jsme v ulici Via Dolorosa. To je ulice, ve který šel Kristus s křížem na zádech, když si šel, postavit nahoru na kopec, aby se na něj natáhl. Zajímavý, může být. A jo. Dobře. Je dobré? Je dobrý, jak si mě ochutný. V pohodě úplně. Za 25, ty vole, nakup to. 5 šekelů, ty já. Jak když najdeš. Peťan spal asi do 12, možná ještě díl. Já jsem ho nechtěl budit, ale sám jsem vstával daleko po tom, co jsem měl nastaveného budíka. A asi do 2, do 2:30 jsme vybírali místa, kam půjdem. A nakonec jsme se rozhodli, že začneme tady, v Izraelském muzeu. Viděli jsme hromadu rakví, strašně různých hejblátek a cinkrlátek. Nejvíc mě asi zaujala hrobka, kterou používali tady lidi v Izraeli asi plácnu 1000 let před naším letopočtem. A byly takový 3 lehátka vytesané do skály. Tam položili mrtví lidi, počkali, až z nich ohnije a voschne všechno maso. A pak je takhle vzali a narvali je pod ty lehátka, aby na těch lehátkách bylo místo pro další. Docela zajímavý bylo ta angličtina, kterou to psali. Všechno to byly nějaké historické věci. Tomu moc rozumět, oproti naší krásné technické angličtině, kterou čteme nějaký knížky o Javě a o dotnetu. الورد والزهر داير بيك وداير بيك وداير بيك قطع وقود يعطي لي هذا مكتب عليك مكتب عليك مكتب عليك يا
tady druhý den svítí sluníčko celou dobu, je strašně krásný. A není takový pořád, jak jsem čekal. Myslel jsem si, že to bude pekelný hit, že to bude k nezvládnutí, ale nakonec se ukazuje, že vlastně takové horko je jenom v Tel Avivu, ale tady v Jeruzalému je počasíčko hodně podobné jako tomu, co máme v Praze. Zkoušeli jsme se tady bavit s nějakýma Izraelkama a musíme říct, že holky u nás jsou mnohem pěknější, i když ne všechny. A to platí obousměrně, ne všechny holky v Praze jsou pěknější a ne všechny Izraelky jsou tak škaredé. Některé jsou hodně hezké. Z jednou jsem mluvil a říkal jsem jí, že nemůžu věřit, že to je Izraelka, že to není možné. Říkala, že se narodila přímo v Jeruzalémě a má tady místní rodiče, takže asi musím věřit. My name is Leola. Enjoy. She's shy. So everybody, come on here. I'm so shy. Leola, don't be shy. Leola is very shy. No problem. Leola in English. Dnes nastal druhý pokus o penetraci hranic Dome of the Rock. Pokoušeli jsme se tam dostat, nicméně armáda nás zastavila, aspoň jsme s ním pořídili nějaké snímky, vlastně s policajtama, to je jedno. A další pokus uděláme někdy jindy. Máme v plánu se převlet za muslimské ženy a udělat to někdy příště. Místo toho jsme se byli projít po Trzí, ale nečekané velké davy lidí nás odradili od toho, abychom se tam zdržovali nějak další dobu. A nyní máme v plánu podívat se na hory Olif. Doufám, že to bude prdel. Že to bude zajímavé. Už to vymyslel Tomáš, tak to bude z nějaká budoucnost. Je to čurák. Hrozně svítí sluníčko. Před chvíli jsem se dostal z davu lidí tamhle na Trzích, takže se ještě vzpamatovávám z toho, jak do mě všichni bourali a jak všichni šli jedním směrem a my dva jediní jsme šli druhým směrem. Teď máme v plánu vylíst nahoru Olif, což je fyzicky hodně náročný v tomhletom strašném vedru. Doufám, že se připálíme, budeme červený jak raci a budeme ještě víc zajímavý pro zdejší holky. Dneska se nám podařilo chytnout úplně úžasnou událost. Tady v Jeruzalémě se lidi pokoušej zlomit rekord o nejvíc lidí nadspaných v jednom městě v jednom dni. Vidíte, že zatím se jim to moc nedaří, ale oni furt chodí ze všech stran. Bude to pecka. Za chvíli začnou cít tamhle, chodí tamhle přes hradby. Já doufám, že je to tamhle to, ale jestli ne, tak jsme si... Tak kde jsme? Kde je Olivová hora? Tady přesně, jak stojíme, je Olivová hora. Asi jsi jistý? Tady to je 100%. Kde jsou olivy? Oni právě, aby bylo dost místa pro lidi, tak je přestěhovali z Olivový hory na ten kopeček. Abychom se tady mohli v pohodě rozhlížet, tak tam dali místo toho asfalt. Na Olivovou horu? No jasně. To je úžasné. A na kopec tam nedali olivy. Původní záměr dorazit na vrchol hory Olif se příliš nezdařil. Čekal jsem velkou kupu stromů, olivovníků,
a místo toho jsme našli nějakou nemocnici a tuhle poušť. A je tu fantastická vyhlídka. Jediný, co jsem chtěl, bylo podívat se z hory Olif na zlatou stříšku ve Starém městě. Teď zatím jsme na hranici pouště. Slunce máme přímo v Radhlavníku, je vidět, že stín je přímo pode mnou. Praží tady do mě a chtěl bych, aby Peťan konečně zkrotil svého uměleckého ducha, že chce všechno natáčet a fotit, a vyrazili jsme směrem do stínu na Olivovou horu. Tak. Tak jdeme. Takže právě jsme na vyhlídce na Olivové hoře. Na dnešní výlet na Olivovou horu jsme si vzali jenom jednu petku s pitím, tady tuhle tu. Samozřejmě jsme ji celou vypili, naštěstí tady existují tyhle ty pítka, ze kterých jsem ji momentálně načepoval. Celou dobu jsem měl strašlivou žízeň a teď se cítím úžasně, protože jsem konečně měl příležitost se napít. Po cestě jsme překonávali komfortní zónu tím, že jsme si sundali trička a všechny jsme provokovali, protože se zdá, že tady je to velice divné, všichni se na mě divně dívají. Nicméně, nechali jsme si to úředně schválit od místních policistů a od armády, takže jsme dostali povolení sundat si triko a navzdory divným pohledům všech lidí, všichni nám závidějí, že máme svobodu sundat si triko, ale jim to nedovoluje místní sociální tlak. Zdá se, že stojíme před velice těžkým bojovým úkolem. Naším úkolem je dostat se přes tento dav lidí na druhou stranu. Musíme se dostat přímo skrz celý ten dav rovně. Nevíme, jak to zvládneme, ale naučíme se plavat přes lidi. Je to něco, co jsem ještě nikdy nedělal. Zkusíme různé styly, zkusíme kraula, prsa, zkusíme jim šlapat po hlavách, ale uděláme všechno pro to, abychom se tam dostali. Držte nám palce. Dneska, když jsme byli na vyletě na Olivovou horu, tak jsem si trošku spálil obličej a proto teď vypadám docela legračně. Mám totálně červený ksicht. Večer budu brečet. Kvalitka. Tomáš mě upozorňoval na to, ať se namažu, ale jelikož jsem strašně nezodpovědný, tak jsem se na to samozřejmě vykašlal. Je to šulin. Takže na rozdíl od Peťana jsem tady krásně opálený, vůbec nespálený. Tenhle ten park se jmenuje Hašmašmichmach. A co mě zaujalo, je tam taková posilovna venkovní, není tak dobrá jako ty, co máme v Praze, ale myslím, že zítra ráno se tam zaběhnu zacvičit. U té posilky byl úžasný stůl na ping-pong, myslím si, že bychom se tam moc nasmáli, kdybychom sebou měli rakety. A byla taková, takový kruh, rozdělený takovým křížem sítí. A myslím si, že to funguje tak, že se to hraje podle hodinových ručiček. A bude to tak, že ty lidi se třeba jako jeden nahraje na smeč, druhý zabije toho, co má od sebe nalevo. Takže tak. Park vypadá dobře, ale koušou nás tu muchy. Je to docela první otravný hmyz, na který jsme tu zatím narazili. A je to dost nepříjemné. Vypadá to jako normální muchy, ale když sednou, tak vás pěkně kousnou a docela to bolí. A teď jdeme do baru Zuny, kde se seznámíme s nějakýma Izraelcama, Izraelkama a cizincema a budeme prostě celý seznámení. Zítra už budeme dělat garden party u nás na zahradě. Tak byli jsme se podívat do Zuny a vypadá to pekelně draze, tak jsme se na to vykašlali. Jakož nechceme ani jíst a pivo tam stojí 30 čekalů, což je připočtu na naše 120 kaček. Počkej, nekecám.
150. 150 kaček dokonce za jedno pivo. Po nějakých toulkách a hledání dalšího hospody jsme našli nějaké místní lidi, kteří nám poradili, kde máme hledat nějakou lepší hospodu. Přišli jsme tady, přišel nějaký promotér a hned nás vetpal do nějaké zahrádky. Vypadá to tu celkem cool. Objednali jsme si burgera a dostali jsme k němu pivko. Já jsem dostal nějaký dobrý nefilter. Má to mít nějaký 6% alkoholu. Že se celkem ty pivo. Možná, doufám. Tohle je moje pivo. Už to převostřím. Jo, dobře já. Krásně vorosený. Bude to mít tak 4%, takže se nepřipiju. Au, Ježku. Jak to, že nemá jabko na sobě napíchlý? Pojď na něj napíchnout jabko. Neboj se, chudinko, ale já jsem tě jenom trochu poškádil, no, jsi hodný ježek. Neboj se. Ježku, budeš celebrita. Přesně tak, dáme tě na Facebook, na YouTube a na všechny sociální. Kam jdeš, vole? Asi. Kam jdeš, vole? You want to jump? But he's a little bit scared. He's cool. Yeah. We have to let him go. It's Jew. He's Jew. How did you figure it out? I know it. Did you see his penis or? No. Don't. Like, yeah. Push the button. No. Oh. Fuck. Now. Go. Go. Wow, it's interesting. Get this. Tak, tady máme Čiču, který ten ježek, že dal to jídlo. No. Teď si ho může zbaštit sama. Tady máme hrozný bordel. Bordel. Peťan. Bordel. Řekneš nám v tom bordelu něco? Většina je moje. Je to tu něco horší, než mě hlava mentálně. Když jsme hledali nebo pronásledovali jednu kazašku tady ulicema starého města Jeruzaléma, tak jsme byli zavedení tady před velký kostel. Vůbec jsme nevěděli, co to je. A tady přímo za mnou je Ježíšova hrobka, kde je určitě schovaný Ježíš někde. A jsou to docela pecky. Hodně lidí tady zpívalo, čeká se tady hodinová fronta na to, aby se na to člověk mohl mrknout. Je to cool. Musíme sem znovu, abych se otrkal. Místní trhy jsou naprosto úžasné. Je tam strašně moc dobrého jídla, teda já myslím, že je dobré, ale hrozně moc to voní. A těším se, až jim to všechno sežerem, až tam na konci dovolené zbydou nějaké peníze, pokud nám zbydou, tak tady přijdeme a začneme baštit a ochutnávat. Tu milion věcí poloviny nevíme, co to je, ale zjistíme to. Zdá se, že centrální autobusové nádraží v Jeruzalémě je vysoká budova a když chcete jít do Tel Avivu, musíte jít do 3. patra, ve kterém jsou uvnitř budovy autobusové zastávky.
Je tu pěkný duch a doufám, že se povede dostat se do Tel Avivu odtud, ale všechno běží jako na drátkách, tak asi jo, asi to bude. Dorazili jsme úspěšně do Tel Avivu. Autobus byl klimatizovaný, samozřejmě po vystoupení nás zasáhl teplotní šok. Je tu docela horko, ale pláž je nedaleko, dá se dojít pěšky, není to tak velký problém. Tak se těšíme. Say hi to our camera. Hi. This is our new hi, friend. Tohle je Katka, naše nová kamarádka z Ruska. Wow. Já jsem Katka. Great. You are. Hey. From Tel Aviv. Great. From Tel Aviv. Yeah. So who wants picture with the famous tree? People. Like I can go like this and jump. Yeah. Yeah, I can and stand like this. And now the stand on hill. I was distracted. Ahoj. Dneska jsme se probudili proti původním plánovaným 7 hodinám, asi až v 11 hodin. Šli jsme na muslimské trhy, do starého města a koupil jsem si tenhle ten krásný klobouk. Mimochodem, včera jsem se krásně spálil zase a už jsem měl úplně čelo, jak je možná vidět, ale úplně se mi nos. Oba jsme smlouvali. Tomáš usmlouval z 200 šekelů na nějakých 50 šekelů. A furt ten žiďák vypadal ještě hrozně spokojeně, že mě voškubal. Spokojený. Já jsem pouhých 40 šekelů za klobouk usmlouval na nějakých 30. Což je, mi to přijde jako v pohodě cena za klobouk. No a teď máme v plánu vyrazit do nového města balit nějaké holky. No. Celý den jsme balili tady na ulicích izraelské holky a řešili jsme, teď jak jim budeme psát přes ten Skype a tak, a jestli tady jsou nějaký free wifi zóny. A teď jsme se dozvěděli, že tady se stánku za náma přímo tam je celý internet. Je to tam napsaný, celý tam je schovaný. Takže cool, sedneme si tady na zmrzku a dáme si trochu internetu k tomu. Halo, můžu se vališ má, jak je to? A? No a sedíme v autobuse, který má naměřeno do Ein Gedi. To by mělo být nějaká vesnička u mrtvého moře, kusky tam nějaký pramen. A těšíme se, až si sedneme do moře, do křesla slaného. Jo, to z nás sežere úplně všechno, ta such. Jo. Těším se, až mi to rozleptá zadnici. Taky si těším, až to Peťanovi rozleptá zadnici. To bude prdel, doslova. We'll be right back.
זיקוקים היא יוצאת אל הרחוב ביפו נדלקו הפנסים והאורות עושים לטוב תבנה לאום בכיכרות מסתירים את הפנים את נזכרת איך פעם עוד חיפשת באנשים אפילו בדגים שוחים בנערות יש זיכרון של ים זרמים ומצולות אפילו ציפורים שנולדות בכלום אין זיכרון שלו רוחות וצמרות נזכרת את פעם עוד חיפשת באנשים אפילו בדגים שוחים בנערות יש זיכרון של ים זרמים ומצולות אפילו ציפורים שנולדות בכלום אין זיכרון שלו רוחות וצמרות Vlízt do Davidova vodopádu, potom co to tady zakázal asi 8krát nějakej ochránce, protože ze zhora padají šutry. Ale já jsem rebel od přírody, takže tam jdu zalíst a snad mě nevyhodějí z některého parku. Udělal jsem to, ale myslím, že tamhle je nějaký týpek. Jo, to je jiný. Byla to makačka, je to hotový. Tak, teď máme tady nějaký Peťanový úkoly. Izraelku, jmenuje se Renana. Nabídla mi, že nás tady, mě tady provede. A ukázala mi hromadu věcí ve starém městě a tohle je jedno z míst, které mi ukázala. Dole je potřeba si zazvonit na vrátnici hostelu, pak je potřeba tam projít takovým bludištěm tady po schodech nahoru a člověk je na takovýhle krásný střeše s vyhlídkou s dvěma lavičkama a má tady celý starý město v Jeruzalémě jako na dlani. Oh,
střižka přímo za mnou, má střižku ze zlata. Já tam 80 kg zlata. Je to nějaká, já nevím, ne svatyně, ale nějaký jako posvátný místo muslimů. Ale není to jako mešita. Vedle je stojí mešita, taková menší věžička. No a co bych dál řekl? Nedostali jsme se tam za 9 dnů, co jsme tady, se nám to nepovedlo. Takže jak to vypadá zblízka, si můžeme akorát domýšlet z fotek, co jsme viděli. Včera mě sem vzala moje kamarádka Renana a vysvětlovalo mi původ baráčku s červenou střížkou a říkala, že nějakých 200 let zpátky se lidi báli odstěhovat za hranice tady starého města kvůli zvířatům a nějakým lupežníkům a tak. A tak jim jako to vedení řeklo, dobře, budete platit menší daně, když se tam nastěhujete. A lidi furt, ani náhodou, tak dobře, nebudete platit žádné daně, když se tam nastěhujete. A lidi furt, serem na to, budeme radši za hranicema v bezpečí. A tak řekl, jak my vám zaplatíme za to, že se nastěhujete tamhle do těch baráčků. A ty úplně nejchudší lidi ze starého města si řekli, OK, tak to prudnem. A nastěhovali se tam. Tak vlastně se začal Jeruzalém rozrůstat za hranice starého města. Máme si takový kopulky a takový diamant nahoře. A to je zase... Renana říkala, že bohatí Američani si tam zaplatili bydlení. A tady v Jeruzalémě se tomu přezdívá město duchů. Protože oni tam jedou třeba na 2 týdny v roce. A jinak jsou ty baráky úplně prázdný. Jakože ty majitelé tam skoro nejsou. Tak jsem jí včera říkal, jestli to nepůjdeme vykrást. Že tam určitě budou nějaký drahý věci. A ona říkala, že tam... jsou jako dobrý alarmy bezpečnostní a tak. Máme za sebou, no. Jsme na letišti, budeme tu spát asi 4 hodiny, než se odbavíme. Potom, co se odbavíme, ještě další 2 hodiny budeme čekat na letadlo, tak doufám, že se trošku vyspíme. Už se těším do Prahy, do stereotypu. Bude to úžasné. Co nám řekneš k security na letiště v Tel Avivu? Mají to tady security, protože jsme přišli, jedna paní se nás ptala na nějaké věci, jako jestli jsme si dávali do batohu cizí krámy a tak, pak jsme šli takovému ohromnému rentgenu a ten nám zkontroloval věci, Peťan dokonce zmrt viděl, jak to tam vevnitř vypadá, jako jak to ukazuje těm celníkům ty položky v tom batohu, to já jsem neviděl. Pak jsme prošli na kontrolu, kde nám prohrabali ty bákly, pak jsme tam přišli, odbavili nám velký bákl a šli jsme si nechat prohrabat malý bákly. Pak jsme šli přes celní kontrolu, kde nám kontrolovala pas a teď jsme tady.